Vážení spoluobčané, milí přátelé, vítejte u dalšího dílu vysílání Zeptejte se na radnici. I dnes vám odpovím na vaše dotazy. První dotaz, který zde mám, kdy bude konečně otevřen inline okruh u Zámyše? Inline okruh u Zámyše bude dokončen do konce října letošního roku. Slavnostní otevření bude 31. října v sobotu. Všechny, kteří mají chuť si zasportovat, vyzývám, aby se přišli podívat. Můžeme se společně proběhnout, máme naplánovaný jeden okruh. Okruh je připraven pro běh, kolečkové brusle, kolečkové lyže, zkrátka cyklistiku a další aktivity. A jsem velmi rád, že se podařilo jej vybudovat. Na druhou stranu musím říct, že máme jeden velký problém a vyzývám vás všechny, kteří nám s tím můžete pomoci. Máme zde nějakého fanouška, který nepřeje těmto aktivitám a neustále se snaží zabránit výstavbě v tohoto okruhu a snaží se ničit jeho provoz tím, že teď aktuálně nasypal písek přímo na inline okruh a poničil tam několik cedulí. Hlavně ten písek a znečišťování toho povrchu je velmi nebezpečné pro sportovce, pro děti, kteří tam budou sportovat. Pokud někoho, prosím, uvidíte, upozorněte nás, upozorněte jej samotného. Není možné, abychom si takto ničili navzájem věci a omezovali se v těch činnostech. Děkuji vám. Další otázka. Proč opravujete ulici Znojemskou, kde je dobrý povrch, a neopravujete jiné ulice? Tak tady musím říct, že ulice Znojemská je uprostřed svého torza popraskaná. Jsou tam až 10-centimetrové spáry, které vznikly přetížením této ulice v době, kdy byl uzavřen most na Hrotovické ulici a vedli tam objízdné trasy. My jsme se domluvili s krajskou správou údržbou silnic a ředitelstvím silnic a dálnic, kteří realizovali právě opravu mostu s tím, že se opraví potom i ty objízdné trasy. Teď aktuálně se opravuje ulice Znojemská od železničního podjezdu až k autoškole Ostrý, kde bude natažen nový povrch. Není to z prostředků města a ten povrch to skutečně potřebuje, protože uprostřed jsou spáry a do budoucna by ta silnice se úplně rozjela. Co se týče oprav dalších komunikací návazných na to, ulice Demlova a další, ty jsou v plánu v dalších letech a skutečně se k ním dostaneme. Další otázka. Plánujete semafory na křižovatce ulic Marie Majerové a Kapitána Jaroše pod školou základní? Tak tady musím říct, že zde se semafory neplánují. Plynulost dopravy tady je v pořádku a nemáme hlášeny žádné problémy, tudíž semafory na této křižovatce neplánujeme. Jak mám vyjet z parkoviště z Komenského náměstí, když je tam odbočení pouze doprava? Odbočení doprava tam je dlouhodobě a jiné tam být ani nemůže z hlediska plynulosti silničního provozu i z hlediska stanoviska policie. Teď aktuálně už je otevřena spodní strana Karlova náměstí v Jejkovské bráně. To znamená, když vyjedete z tohoto parkoviště, můžete projet Karlovým náměstím a napojit se tam, kam potřebujete. Skutečně z parkoviště na ulici Komenského vyjíždět směrem doleva a napojovat se na komunikaci vedoucí k úřadu práce není a nebude možné. Další informaci, kterou zde mám, je informace, která se týká aktuálních opatření a koronaviru, který je stále bohužel mezi námi. Musím říct, že situace není jednoduchá, všichni kolem sebe vnímáme, počty nakažených stoupají. Jenom za včerejší den přibylo na okrese Třebíč 109 nově pozitivně testovaných. Aktuálně v samotné Třebíči je 167 pozitivně testovaných, v nemocnici je lidí celkem 22. Opatření, které přijala vláda, jsou nezbytná, nejsou pro nás vůbec jednoduchá, jsou omezující. Na druhou stranu musíme udělat všechno pro to, abychom tento nárůst zastavili. Vyzývám k používání zdravého selského rozumu a opět k ohleduplnosti jeden vůči druhému. Dodržujme rozestupy, myjme si pravidelně ruce dezinfekcí a nosme roušky. Samozřejmě největší problém, který aktuálně jsou různé oslavy a podobně, kde těch nakažených je strašně moc. Není to pro nás příjemné, musíme to zvládnout, nic jiného nám nezbývá. Myslím si, že při troše dobré vůle jsme schopni ta opatření dodržovat. Co se týče samotného města, od pondělí bude omezena provozní doba na úřadě. V pondělí to bude v dopoledních hodinách od 8 do 1 hodiny.
A co se týče středy, bude to v odpoledních hodinách od 12. do 5. hodiny. Toto je nařízení ze strany vlády, kdy úřad má být otevřen 2 dny v týdnu pro veřejnost, a sice na 5 hodin. To znamená v pondělí dopoledne, ve středu odpoledne. Další nařízení, která byla vydána, se týkají toho, že budou uzavřeny veškerá kulturní zařízení, to znamená divadla, kino, všechno je uzavřeno. Stejně tak jsou uzavřeny bazény a bohužel i vnitřní sportoviště. Nezbývá nám nic jiného, než chodit na procházky do přírody. To je jediný způsob, jak můžeme ten pohyb v této době dělat. Co se týče škol, první stupně základních škol normálně fungují, druhé stupně budou v režimu střídání jednotlivých ročníků po týdnech. Já musím říct, že v rámci samotného města, co se týče provozu základních a mateřských škol, počet pozitivně testovaných a lidí v karanténě v těchto organizacích je minimální a jsou normálně v provozu. Pokud se něco objeví, ta omezení jsou lokální a zatím nejsou příliš velká. Vyzývám vás všechny, pojďme to společně zvládnout. Čeká nás asi velmi důležitých a nepěkných 14 dní, kde ta omezení z jara letošního roku se postupně vracejí a já pevně věřím, že to nebude trvat dlouho a ta omezení budou moci být uvolněna. Ale záleží to na nás. Přeji vám pěkný den a hezký víkend.